Dobrý den, děkuji vám, že věnujete pozornost této videoprezentaci. Naše společnost se jmenuje NAM System a je zaměřena na monitorování pohybu vozidel, elektronickou knihu jízd a střežení. Využíváte ve vaší společnosti služební vozidla? Pokud ano, věříme, že by vás mohla zaujmout tato magnetická jednotka. Jednotku bychom vám velmi rádi zapůjčili. Zapůjčení je zcela bezplatné a nezávazné. S jednotkou vám také poskytneme přihlašovací údaje do naší webové aplikace. Z kteréhokoliv počítače s připojením na internet budete moci sledovat okamžitou polohu sledovaného vozidla. Zjistíte také, zda nedochází k tzv. Černým jízdám. Můžete sledovat časy a trasy jednotlivých jízd. Všechny jízdy se vám automaticky ukládají. V případě pořízení našeho systému již nebudete muset vést knihu jízd v papírové podobě. Líbilo by se vám vyzkoušet tyto služby? Pokud ano, doručovací službou vám na naše náklady zašleme balíček s magnetickou jednotkou, přihlašovacími údaji a instalačním návodem. Instalace jednotky je zcela snadná a bez zásahu do vozidla. Spojíte-li konektory jednotky k sobě, začne jednotka po několika sekundách vysílat signál. Poté vložte jednotku do vozidla na místo, které doporučujeme v přiloženém instalačním návodu. Pokud vás tato videoprezentace zaujala, odepište mi prosím na e-mail. Můžete také požádat o bezplatnou a nezávaznou schůzku. Děkuji vám, že jste se podívali na tuto videoprezentaci. Na závěr vám chci říct, že bezplatným testováním této jednotky nemáte co ztratit, můžete jen získat. Za společnost NAM System vám krásný den přeje Betty, asistentka prodeje.